Strašidelné masky, svítící dekorace z dýně, do kterých jsou vyřezané děsivé tváře a sladkosti. To je svátek Halloween. V Česku nemá dlouhou tradici, ale v rodinách s dětmi se těší čím dál větší oblibě. V Mladé Boleslavi probíhá největší helovín v městském paláci Templ, odkud jsou tyto naše záběry z minulých let. Letos si děti i dospělí budou muset organizovaný helovín odepřít a oslavit si jej sami doma. Symbolem helovínu je vydlabaná dýně se světýlkem, která se umístí za okno nebo ke vchodu do domu. To byl starý ještě pohanský zvyk od Keltů, kde vlastně to byla možnost, jak zemřelí se jednou za rok můžou navštívit své žijící příbuzné a ty světýlka jim měly ukázat se Současná oslava Halloweenu má však daleko do jeho starodávného keltského pohanského původu, který ve 40. letech 20. století přivezli do Spojených států irští přistěhovalci. V 90. letech se potom oklikou ze Spojených států vrátil tento svátek zpátky do Evropy. Keltové tento den nazývali Samhain a byla to opravdu noc, kdy mezi světem živých a mrtvých byla nejtenčí hranice v roce. Ke stálicím Halloweenu patří dlabání dýní, které jako každoročně probíhá tady u nás vyberou dýni a na parkánu si ji vydlabou a navíc nabídka parkánu je rozšířena o kuličkovou skálu, takže to většinou vypadá tak, že děti si hrajou s kuličkama na skále a rodiče dlabou. Škoda jen, že jsme si pro Halloween nenašli české jazykové pojmenování. To se ostatně v poslední době českému jazyku stává čím dál častěji a tak letos kromě Halloweenu zažijeme možnost Možná i lockdown. Bohumil Horáček, první Boleslavská.